Když se to narodilo, bylo to jenom takové růžové nic. A protože si rodiče přáli mít holčičku, dali tomu jméno Dášenka. Jíst uměla od malička. Všichni byli rádi, že jí tak chutná. Jen se pořádně najez, Dášenko, ať nemáš hlad. Jen ji nechte, když jí tak chutná, říkali tetičky a babičky. Aspoň to bude pěkná holka. A Dášenka se snažila. A když jí bylo 20, byla to skutečně pěkná holka. Zatímco jiné mysleli na vdavky, začala Dášenka myslet na dietu. Jenže co teď? Vždyť dorty jsou tak lákavé. Šlehačka na jazyku se jenom rozplývá. A kremrole? To je báseň zakletá do trubičky. Dášenky váhají a váhají. Tak se stalo, že jsme se díky Dášenkám a jejich mužským protějškům dostali na světovou špičku v obezitě. Statistiky totiž říkají, že máme 35% dospělých mužů a více než 45% dospělých žen, tedy téměř polovičku, otylých. Co proti tomu dělat? Mnozí došli k ráznému řešení. Dieta. Dobrý den, prosím vás, můžete mi říct, měl jste někdy potíže se svou váhou? No, občas mívám. A držíte dietu? Někdy. Jakým způsobem to děláte? Prakticky skoro nejím. Vůbec? Ne, celý den a několik dní. Snažil jsem se o dietu, ale vydržel jsem to nejdýl tak 3 a jednou snad dokonce týden. Pak jsem toho nechal. No tak snažím se občas držet nějakou dietu, ale velmi to někdy s tou mojí vůli pevnou nevíde. A jakou dietu třeba? Máte nějaký systém svůj? No tak ze začátku jsem se snažila nějakou tu ovocnou nebo zeleninovou a chodila jsem pod pytlíkem vařeného karfiolu, což bylo jako dost horor někdy a po ulicích jsem to někde v skrytu jedla. No ale pak jako jsem byla asi dvakrát, jsem byla v Lipoví na otučňovací kůře, tak vždycky jsem zrazila 10 kilo a během tak roku půl druhého roku jsem to vlastně měla zpátky. Já zkoušel samozřejmě. A jakým způsobem? Tím způsobem, že jsem neje třeba. Vůbec? Ne. A jakou jste držela dietu například? Všechny možný, co raději. To je třeba? Vajíčkovou, jogurtovou, samý síry. Nejíst vůbec pomalu, nic nepomáhá. To už je natura. Uhlovodanovou. Co to je? No, nesmí se jíst uhlovodany. Uhlovodany? To znamená chleba, brambory, takhle přílohy, jenom maso. A toho můžete sníst kolik chcete? Kolik chci, ale moc to teda platný není. A ty vajíčka jsem zkoušela baštit. A jak jste tohle dělala? No, to bylo vlastně celý den se jedli vejce, ale jediný mi z toho bolel žaludek. No tak to je, můžete jíst kolik chcete vlastně. Můžete se nadlábnout, prakticky od rána do večera jíte, ovšem ne moc na jedno. A všechno? No všechno jíte, ukousnete si kousek z něčeho, dáte si třeba chviličku pauzu, jíte zase, ukousnete si třeba mrkev, pak si dáte třeba zase nějaký rohlík, natřete si chleba s máslem a dáte si salám, třeba tučnej k tomu, ale zase jenom kousek. Jenom brambory, ale to i v práci, že jsem si koupil brambory, přišel jsem si z domova kastrůlek a v poledne si vařím brambory a jim jenom brambory. Ráno, poledne, večer, jenom brambory. Tak mám podle domu, módy, dietu a podle té se řídím. Držet dietu prostě patří k duchu doby. Dieta je móda, ale málo kdo si uvědomuje, že si ji nemůže ordinovat sám. Co pomůže jednomu, může druhému uškodit. Hovoří primář 2. interního oddělení Thomayerovy nemocnice, doktor Rád, doktor věd. Nevhodně zvolená dieta může pacienta skutečně
vážně ohrozit. Velice rádi lidi přistupují k dietám, které někde slyší, které si opíší od sousedky, a v tom je značné nebezpečí pro celý další osud pacienta. Nejnebezpečnější a nejrizikovější je úplné hladovění, kdy dochází k odbourávání vlastních aktivních částí těla, kdy dochází k ochuzování těla o bílkoviny i o některé důležité minerální látky, jako je vápník, železo a podobně. Pak to jsou diety, které jsou dosti běžně používány, například bodová dieta, vaječná dieta, jak se všechny ty diety ještě dále jmenují. Jde o rizikové diety, alespoň v některých životních situacích, zejména ta kombinace vysokotukové diety a proteinové diety, to je dieta bodová, je nevhodná. Obezita je stav zvýšené tělesné váhy neboli nadváhy a současně zvýšeného obsahu podílu tuku v těle. Tedy člověk má víc kilogramů a ty kilogramy jsou hlavně z tuku. Existuje ještě další zajímavý stav, kterému říkáme stučnění, kdy zůstává vysoký podíl tuku v těle i u osob s váhou odpovídající normě. Člověk, který sám se pokládá za tlustého nebo skutečně tlustým je, si dietu nesmí v žádném případě předepisovat sám. Každá dieta je zásah do chodu lidského organismu. Jen lékař může určit nejen dietu, ale celou léčebnou kůru, celý správný postup vedoucí k omezení váhy. Podstatným doplňkem takové kůry je především pohyb. To nejdůležitější ovšem je nestloustnout. Ti rozumní myslí na budoucnost včas. Většina těch, co nepatří k nejštíhlejším, by chtěla zhubnout. Prostě zbavit se několika přebytečných kilogramů. Pro ně tedy především platí nepřejídat se, nehledat vyjádření svého životního standardu v množství jídla. Nezapomínat na pohyb, který je jedním z nejdůležitějších předpokladů pro dobrou fyzickou kondici. Méně jezdit autem, méně vysedávat před televizí a naopak více chodit na procházky, na výlety, více sportovat. Využít každé příležitosti k pohybu v přírodě. Sport je u nás už dávno záležitostí masovou. A co naše Dášenka? Když jí bylo 20, začala myslet na to, aby z ní byla skutečně pěkná holka.